Ahoj, já jsem Táťa a dneska budu testovat Philips Lumé Prestige. Je to IPL, to znamená intenzivní pulzní světlo, kterým vlastně si posvítíte na chloupky a tohleto světlo by mělo po asi 4 použitích úplně zastavit růst těch chloupků, mělo by je to jakoby vlastně vrátit do plenek. Vlastně začnete pocitovat, že už se nemusíte tak často holit a tak dále, na což se já strašně těším, protože už jsem vyzkoušela úplně nepřeberné množství produktů a zatím se mi fakt nejvíc osvědčilo holení, ale přijde mi to, že se musím holit strašně často. Takže jsem slyšela o tomhletom produktu a je to stroj k mojí sestřenice, takže není můj, ale chtěla jsem ho hrozně vyzkoušet a zajímalo by mě, jakoby, jaký z toho budou výsledky, jestli mi to pomůže třeba víc než to vytrhávání těch chloupků tím epilátorem, protože já jsem zkusila i normální vytrhávání třeba cukrovou pastou a přišlo mi, že to nevydrží zase tak dlouho, takže bych právě chtěla něco, co ty chloupky vážně vyeliminuje na vždycky, nebo že prostě nebudou růst tak často, jako rostou. A tak jsem se rozhodla, že právě vyzkouším tenhle ten epilátor a prostě to tím zkusím tak jako vylejzrovat. Stačí aplikovat tohleto světýlko na nohy 4x, to znamená, že si oholíte nohy nebo vyepilujete, vytrháte si je třeba cukrovou pastou a potom si uděláte toto záření, 15 minut, tak to zhruba zabere na obou nohách, na obou chloupkách a potom počkáte tak jako 14 dní, zase oholíte, aplikujete a tohle celý opakujete 4x. A pak už se to jenom udržuje, takže jsem vážně zvědavá, jestli to zabere, protože je to hrozně krátká doba, jenom 4x si na to posvítíte a už by to mělo přestat růst daleko méně, než to normálně roste. Já jsem vyzkoušela i třeba takovou tu odstraňování chloupku takovým tím krémem, protože bojuju s tím třeba i v oblasti bikin a přijde mi to prostě hrozný si to tam jako pořád vytrhávat, takže jsem zkusila ten krém a ten vůbec jako nepomáhal. Takže jsem zvědavá na tyhle ty nástavce různý, který jsou skvělý v tom, že to světlo můžete aplikovat v různých oblastech, které jsou i citlivější a stejně by vám to nemělo tu kůži poškodit, takže se na to moc těším a budu informovat o výsledcích. Go fuck yourself, eh? Takže takhle to vypadá ten přístroj a mám na něm už nástavec na nohy a prostě na tělo. A potom jsou tu ještě 3 další nástavce, jeden je na obličej, na bikiny a potom na podpaží. Takže já jsem si to připojila do zásuvky, to znamená, že to teďka pojede trochu rychlejš. A už jsem si udělala ten test pokožky a napsala mi to 5 jako intenzitu. Tady už jsem vlastně začala a jenom pojedu dál. Takhle. Úplně to jakoby nebolí, ale člověk to cítí, že to tak jako štípne maličko, ale určitě to není jako bolest, spíš prostě člověk jakoby zacítí ten záblesk a sami vidíte, že to jede hodně rychle. A jenom když to máte přiložený na pokožce, tak to vážně dělá ty záblesky. Jinak prostě, když bych to dala dál, nebo to neměla úplně přiložený na ty noze, tak to prostě bleskat nebude. A teďka zase začneme od spoda. Myslím si, že je to fakt super věc, vážně to nebolí a jsem vážně zvědavá na výsledky, protože spousta lidí mi říkala, že to fakt funguje, takže se moc těším. Tak teďka jsem dodělala svoje pravý lejtko, trvalo to asi 2-3 minuty, vůbec se nebolelo, je to jenom úplně drobný štíplitíčko, takže teďka už mám vlastně to lejtko hotový, musí se to dělat na oholenou pokožku, takže si prostě omlíte nebo vyrypilujete, jak se sami zvolíte a potom aplikujete vlastně tyto ty záblesky. Ahoj, jsem tady po 2 týdnech, takže jsem si čerstvě oholila nohy. Holila jsem si teďka během těch 2 týdnů jen jednou, takže už cítím, že si je nemusím holit tak často. A oholila jsem si je včera, takže je mám ještě docela jako fresh a teďka si dělám takový jako follow-up, protože už mi ta moje Fka řekla, že po 2 týdnech to mám zopakovat. Poprvé jsem si dělala to ošetření 7. července a teďka dělám 21., takže po 2 týdnech a jsem zvědavá, jak to po 2 týdnech bude vypadat, takže jdem na to. Tady už jsem to zapla, teďka to přiložím a ono se to udělá ten test pokožky. Intenzita 5 mi to napsalo, tak jsem to chodila a začínám dělat ty záblesky.
teďka už po těch dvou týdnech mi to vůbec nepřijde jako žádná bolest. Pokud jsem se byla trochu překvapená, jakože to štípne, ale teďka už prostě to vůbec nevnímám. Člověk se na to docela jako fakt zvykne. Ahoj, dneska nás čeká třetí ošetření Philips Lumea IPL světlem. Moje aplikace už mi připomněla, že jsem v období, kdy bych si měla udělat třetí ošetření, takže dneska jdu na to. Začnu tím, že to takhle zapnu a přiložím. Ono si to udělá ten test pokožky. Napsal mi to zase 5, jako vždycky. Potvrdím to a začnu dávat záblesky. Asi začnu od spoda, abych si pamatovala, kde jsem s tím začala. A už jsem na to úplně zvykla, je to třetí ošetření, takže necítím vůbec nic. Poprvé mě to trochu překvapilo, že to bylo taky štípnutí, po druhý jako trochu taky, ale teďka už prostě vůbec. Je zvláštní, že takhle kolem těch kolen je to trochu citlivější, možná je tam nějaká tenčí kůže, nebo těžko říct, čím to je. Dneska ráno jsem si holila nohy po těch 14 dnech a přišlo mi to hrozně zvláštní, že jakoby ty chloupky někde rostou docela rychle na některých místech, nebo možná je to světlo našlo v určitý moment a na některých místech nebyly prostě žádný chloupky, že tam bylo prostě takové místo, kde nebyly vůbec a potom místo, kde byly jako docela dlouhý. Takže jsem na to zvědavá, teďka jdu na 14 dní na Sicílii, kde si to nechám prostě růst a budu dělat záznamy o tom, jak to potom třetím ošetření vypadá, protože po čtvrtém ošetření už by to mělo být tak, že se to opakuje jenom každý měsíc. Ahoj, dneska je moje čtvrtý ošetření. Vrátila jsem se po 14 dnech ze Sicílie, kde jsem plánovala, že si nebudu holit 14 dní nohy, ale po týdnu jsem potkala jednoho kluka a oholila jsem si je. Takže jsem si je holila celkem dvakrát, protože jsem si je oholila jednou po prvním týdnu, po tom třetím ošetření a jednou včera a teďka si udělám svoje čtvrtý ošetření, což je to zlomové ošetření, po kterém už se člověk jakoby prej nemusí holit nohy a jenom to udržuje tímhletím. Takže teďka si dělám vyhledávání intenzity, přiložila jsem to, dala jsem vyhledat, ukázala to z pětku, teďka dám OK a můžu začít s tím ošetřením. Ty záblesky už vůbec necítím, protože je to po čtvrtý. Ahoj, dneska je to úplně poslední video, který tohoto testování Philips Lumea Prestige, který bylo úžasný, dlouhý, trvalo to 10 týdnů. A vždycky jako po dvou týdnech jsem natočila video a tohle je takový follow-up nohou a moje poslední ošetření podpaží. Myslím, že zatím nevidím nějaký extra změny, i když, jak jsem říkala už v minulém videu, tak jsem si ty nohy holila jenom vždycky jednou za týden, takže jakoby týden, oholila jsem si je a potom zase, takže vlastně možná míň než normálně. Teďka se zase udělám takový ten test pokožky, píše mi to 5, takže potvrdím. Po těch 4 ošetřeních, teďka mé 5. těch nohou jsem se všimla, že ty chloupky vůbec nejsou vidět, nebo jakoby, že když se koukám na ty nohy, tak se pořád říkám, jo, ještě je to dobrý, nemusím se holit. A dřív to bylo tak, že už třeba po 2-3 dnech jsem si říkala, že musím se zase oholit. A bylo to takový strašně nepříjemný se prostě holit tak často, protože když jsou ty chloupky jakoby krátký, tak se tak jako zanicujou v té kůže, prostě hrozný. A teďka ty chloupky jsou takový hodně jemný, když se holím po tom týdnu, tak jsou prostě takový jako dobře oholitelný, že prostě člověk jenom párkrát přetáhne žiletkou a je to hotový. Není to takový jako dřív, že jsem musela úplně koukat, jakože abych to zvládla všude. Takže to není tak, že by člověk se jako už nikdy v životě neholil nebo tak něco, co jsem tak jako trochu bláhově očekávala, ale je to určitě změna. Takhle v tom, že člověk třeba na lejtkách skoro vůbec žádný chloupky nemá. Já je mám třeba jenom takhle na té holeni, tady ve břevnatý kosti mi rostou pořád ještě, ale
tady vzadu nebo pod kolenem, prostě vůbec. Je to zvláštní, že se to jakoby vyeliminovalo na některých místech, ale jsem ráda, že aspoň na některých. Teďka jsem se vyměnila nástavec na nástavec na podpaží a zkusím své první ošetření podpaží. Dozvěděla jsem se, že bych to neměla dělat, když mám na sobě deodorant, takže jsem si umyla pořádně podpaží a do svojí epky od Philips IPL Lume jsem si nastavila, že dneska dělám své první ošetření. Bylo tam spousta tipů, jak se to nejvíc ošetřovat. A teďka mi to říká, že mám zajistit, abych neměla na kůži žádné chloupky, což jsem zajistila. A intenzitu světla mám nastavit na 4 nebo 5. Mně stačí, jakoby, když se tam zapne, protože mám to nejlepší, tak mi to udělá samo. Tu intenzitu mi to samo určí, když se tam prostě přiložím a ukazuje mi to 5 opět, takže to potvrdím. A začnu s tím ošetřením. Teďka mi to píše, že vaše ošetření právě probíhá. Po skončení potáhněte prstem nahoru a pokračujte. Takže dá se hotovo. A oni mi napsali, že to bylo uložené do rozvrhu. A za 2 týdny mi to napíše, že se vám udělá další ošetření. A teďka je tam takovej jako dotazník, jak proběhlo moje ošetření. Jestli to šlo hladce bez problémů, nebo jestli to bylo trochu nepříjemné. Takže to za chvíli vyplním a dám to, jak si vědět, jak se mi to líbilo. Asi dobrý. Tak jo, takže takhle vypnu. Je to zapojený v zásuvce, aby to blikalo rychlejš, ale dá se to používat i bez drátově. Hurá, moje první ošetření. Tohle je moje druhé ošetření podpaží a pro svoji YouTube kariéru a pro tohleto video jsem obětovala jednak svoje šaty, ze kterých jsem se slíkla a roztrhla jsem je, abych vám mohla ukázat své podpaží, který jsem si oholila, umyla od deodorantu a teďka mě aplikuju tu Lumeu. Je to moje druhé ošetření podpaží. Trvá to prostě vteřinu, jenom se takhle projedete, je to hned hotový a fakt cítím v tom podpaží na nohu, tolik ne, na nohu mi to docela rostlo během 14 dnů, ale v tom podpaží mi to rostlo fakt úplně minimálně. Skvělý, už se těším na své třetí ošetření. Doufám, že to neproste třeba vůbec už. Uvidíme. Dneska je to moje třetí ošetření tady s tou krásnou věcí Philips Lume a ošetřuju si teďka podpaží. Přiložím a dám vyhledat, teď mi to zase změří intenzitu, píše mi to 5, takže potvrdím. A dneska se ošetřuji podpaží po třetí, asi nic necítím, je to docela méně citlivý než na těch nohou. Po 2 ošetřeních jsem si to podpaží taky holila asi jenom po prvním týdnu a potom taky včera, abych to měla čerstvě oholený na tu Lumeu. Takže dneska moje poslední ošetření podpaží, moje 4. Uděláme si takový ten test. Vyhledává si to intenzitu kůže, ale zatím jsem měla vždycky 5. Teďka mám zase 5, potvrdím to. V tom podpaží mi to přijde, že se holím výrazně méně, než jsem si holila dřív. Dřív jsem si holila fakt hodně podpaží, protože i tam mám docela tenký a jemný chloupky, takže je mi to příjemný si to holit prostě kdykoliv a navíc je to fakt malá plocha, takže tam jsem z toho dost často, skoro pokaždé jsem se sprchovala. A tentokrát na to skoro vůbec nemyslím, teď když používám ten Philips a oholím se to tak jako jednou za 100 let a vůbec tam skoro nic nemám. Takže i teďka třeba jsem se holila o víkendu a dneska je pátek, no, takže prostě po celý té době tam nemám skoro žádný, nebo vůbec žádný chloupky, což nechápu, ale zázraky se dějou. Takže podpaží mi to pomohlo fakt hodně. V tom podpaží je to fakt znát, takže pro všechny lidi, co potřebují pomoc od chloupky podpaží, je tenhle produkt fakt perfektní.